Ahoj lidi, tady Ady, já vás vítám u nového videa. Dneska to bude video, jak jste si mohli všimnout, je to Granny, jak všichni říkáte Granny. Dáme si blablabla, dobrý, takže máme to na nejlehčí verzi. To znamená verze prostě, že tam nekřupou podlahy, že tam je světlo, takže tam uvidím, takže tak. Že to je první prostě nejlehčí verze, i když já to nedám, já jsem se ještě nikdy v životě nedostala odtaď ven a strašně se té Granny bojím. Jo. Strašně extrémně moc. Kurník. Dobrý, tak jdeme rovnou pryč, ať já vždycky chodím takhle sem rovnou. Tady zavírám, aby si nevšimla, že už jsem tady. Teď by mě lidi zajímalo, co to je. Jo, autobaterie. Pokud jsem dobře četla. Jdi! Já se bojím, jdi. Tady se podívám, jestli něco není. Co to je zase? Nevím. Já nevím anglicky dobře, takže mi napište, co to je. Pokud jste ten název viděli. A pokud už jste zkušený hráči Granny. Tak. Ještě bych tady dneska chtěla prozkoumat, co tady je za nový místnosti. Že já už jsem tady tu hru asi nehrála nějakých, dalo by se říct, nějakých 3-4 měsíce, takže podle mě už tam budou nový věci. Takže zkusíme to. Pokud byste věděli, jaký jsou tam nový místnosti a já bych je tady nenašla dneska, tak mi napište do už jde babička. Čau babi, Pokud byste teda věděli, tak mi napište a příště to dám do videa. OK? Tak, čau babi, vypadni. Šup, jdi. Mimochodem, omlouvám se za ozvěnu, teď nevím, jestli mě budete slyšet, ale když tak to pak natočím znova. Šup, no, tak. Tak a teď potichu, aby jsme zdrhli. Takže teď máme co, lidi? Já už ani nevím. Já to nemůžu, ježiš, co to je? Tady auto nějaký je úplně jiný, ne? Tady dříve nebylo, když jsem nebyla já. Šup, jdi. Já se jí bojím, lidi. Strašně moc. Doufám, že se nepůjde a doufám, že mě nezavře. To zvládnem. Ale já nevím. Ty voda je tady. Lidi. Kurňa. Nechoď sem. Sadíme, jestli tam je. Lidi, teď mám strašnou fobii to otevřít. Takže každopádně otevírat to nebudu. Rozhodně ne. A jestli sem přijde, tak jsme v háji. Budeme takhle číhat. I když zavíráme to čas, tak vypadni. Jdi rovnou pryč, normálně jdi. Pak nemůžu točit. Dobrý, babička odchází. Musíme se třeba počkat, já nevím, minutku, takže až bude třeba 4:45, dobře 35, tak pak vyjdeme, protože já s tohle mám strašnou fobii a nechci, aby mě zabila. Já jsem úplně podělaná, lidi. Úplně ale. Jsme v autě. Start. Co znamená start? To vyzkoušíme v jiném videu. Ale zatím v pohodě. Jo. Počkat, víte co? Já to start zkusím dneska. OK? Tak jo. Jo, OK. Takže nemůžeme nastartovat.
Pokud to je vůbec na startování. Šup. Teď se bojím jít nahoru, lidi. Pomoc. Ona sem dá trepku, lidi. Fobii mám. 3, 2, 1, jdeme. Fuj. Jdeme se tady potím. Fuj. No, dobrý. Co kdybychom šli tam do té místnosti? Já se bojím. Jdi. Zdrhej. To sem nemůže, že jo? Ona je velká. Dobrý. Sleva. Slepák. Jo, tady máte čtení. Co se jí vlastně stalo, proč se jí vlastně v tomhle domě je, nebo prostě chápete. Tak, jdem. No, můžeš pohnout, hej? Teď myslím, že se můžeme schovat do banána. Meloun, sorry lidi. Mně se plete banána a meloun. Zdrhej. Zazvonili jsme jí. Teď nevím, jestli jsme jí zazvonili teď. To je jedno, každopádně já jdu najít, takže se nebudu bát. Teda doufám. Čau, babi. Ona mě viděla, tak nic. Mě viděla, jasný. Ach, bože. Bože. Den 2. Podle mě v druhém dnu je to tady. Mě zamkla tady v téhle místnosti. No jasný. Kde zamkla? Kurňa, jdi. No tak teď jsem haj. No tak lidi, umřu. Ona mě viděla. Do prčic. No beza. Bože. Zkusíme ještě jeden den a zkusíme jít nahoru. A každopádně příště to zkusíme. Takže jo, podle mě by to tady to stačilo. Nakonec reklama, jestli tady vidíte. Takže pokud se vám to líbilo, dejte lajky, odběry a čus. Sorry, mě to furt nejde vypnout. Říkám. Čus. Vypni se, hej. Lidi, sorry, ale mě to nejde vypnout, jako to video. No tak asi koukám, že to tady bude trošku díl. Ach jo. No tak jo. Pokud se vám video líbilo, už vím, že to opakuju, prostě čau.